ulicích města je mistrem úniků. Vyrůstal jsem jen s mámou, ale nic netrvá věčně. Pak jsem zůstal sám. Jak jinak ti můžu říkat? Říkají mi Twist. Díky tomu se dostane k něčemu většímu. Tohle je obraz, který ukradneme. Okrást prolhaného zloděje. Vzal mi všechno, ale já mu to vrátím i z úroky. Je pro něj nebezpečně lákavá nabídka. Je rychlej. Stůj! Michael Caine? Jsem z toho zmatený. Jen si dávej velký pozor, komu důvěřuješ. Aféra Olivera Twista. V neděli ve 20:15 na Joy Cinema.